jsem zavřela očička. Co to má být? Trefila ho. Na vlastní oči jsem to viděl. Hele, strejdo, pokusím se vám to vysvětlit. Vidíte ten létající talíř? Zdá se vám snad, že spadl z té tyčky? A víte, co to znamená, vy bambulo? Že vy jste žádného jednorožce nevyhráli. Oh! Oh-oh, někdo se tu tváří jako kakabus. Zkuste to příště. Ne, zkusím to hned.